Strana 22, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. No a my takovéhle cvičení počítáme jako matematický diktát, kdy já diktuji příklady, a vy buď se na příklady díváte, nebo dokonce máte zavřené oči a počítáte úplně, úplně, úplně z paměti. Tak se do toho dáme, jak chcete, jestli otevřené nebo zavřené oči, ale v každém případě se pokuste počítat rychleji než já.

500 minus 300 rovná se 200. 450 plus 70 rovná se 520. 370 plus 60 Rovná se 430 530 minus 80 rovná se 450. Tak to byl poslední příklad, kdo jste měl zavřené oči otevřete, ještě rychle zkontrolujeme. Mhm. Máme to dobře. Tak stíhali jste? Kdo ano, tak klobouk dolů. Tohle nebylo úplně pomalu. No a kdo ne, no tak ještě nějaké příklady natrénujete a určitě se vám to podaří.